Jo, a ono by to mělo, ono by to mělo možná měřit. Airrunner, to někde seš. Ne, není to, nebo je? Ne. Je to HKOčko. Ne, není. Čau, Martinko. Není, není. Tak motorka nebo něco takový tady bude určitě. Airrun, 1023, 1014. Nevidím nikoho. Taky ne, taky ne, taky ne, taky ne. To jak to, že všetky takhle rychle zmizají? Mě by zajímalo, jako po jaký době to ty místní zahlásej, nebo jak to je. No, nebo jak dlouho jim to prodávají, co? Tamhle jde něco. Jo, to bude on. R1 máme vizuál na podezřelého zla 14, aktuálně pokračujeme. Elson Field Freeway 10-2. To je on. Elrach Boulevard. Pokračujeme aktuálně severně, potřebujeme 10 třeba pozemních jednotek. Aktuálně projíždíme vedle nemocnice po Innocence Boulevard, pokračujeme severně. Ty drogy cítím až sem, kolego, to je on. Pokračujeme směr do Mirror Parku, aktuálně 10-0 pod mostem. 143 vozidla. Jedná se o nějakou motorku, nejsem schopný přesně určit ty vozidla. Každopádně v aktuální chvíli 10-0 pravděpodobně bude někde pod tím mostem na naší 10-20. Nikol 19 na 10-20 R1 na County 9 je pod tím mostem. To asi nenajde. To asi ne, no, ale jako... Ale kam zmizel jako? R1 máte někdo vizuál? Negativní, Lenko, že negativní pod mostem není. Ten for R1 1098. A do mydla někdo potřeboval ze 102. To divný, ale je pravděpodobně vyjel do kanálu a pokračoval kanály tady pod tím mostem. Já jsme viděli, ale ne. Jo, aha, ještě tunel, jakoby, aha, tak to nic. Jdeme asi normálně na podzemní, ne? No asi ano. Ty helikoptéry je to super občas, ale když tady takhle málo jednotek, tak to je docela o ničem. Hele, když bude nějaká 1068, kdykoliv do toho Airu můžeme skočit a teďka to nemá smysl. Já hnedka, přesně tak. No počka, přelíknu, já nevím, jestli to půjde. To je otázka. Tak se jedem to, to je jedno. To tady je garáž, to jsem nevěděl ani. Je no, právě. Jenom policejní, což je super. Třebu tu korvetu někde. Adam, responding do 114. Tak čekněte Adama normálně, ne, hodíme si to. R1 není jako RAM 2. Tak, teďka jsem něco chtěl a úplně jsem na to zapomněl. 37, check out. Klasika. Jo, nějaký servis je otevřený, nevíte? No, kouknu. Pimp My Ride bylo naposledy open. Tady ve 10-2 jsem nehetku a to tež v těch dokách, ne? Jestli se nepletu. Je to tak. To je daleko. No, Pimp My Ride, no. Nebo sejte teda na garáž a vám to fixnu. Jo, 10-14, podkram 4 a do menu respawning, ale 10-16. Na garáž? No, já vám to opravím, já potřebuji jenom dodávku. Je tohle, okej. To nemyslí vážně ten pipek. A další. To nemyslí vážně, ne? Já to potřebuji opravit. Až se to opraví, tak ho chytneme rovnou. Oranžová Supra to byla. Máme SPZ. Jsme na rozplně, já za 10-13. Tyhle týpek si z nás tady dělá úplnou, nebudem zprostý p***u. Ještě jsem v klidu. Čet, ještě jsem kliděs. Ještě jsem kliděs, vola, seberu papíry. Jaký uměli barvu? To byla oranžová a ještě jedna. A tady ta zelená, která teďka jela okolo nás. Proč za 8 lot pomadu set? To mne se příjem, pošle to prosím lokaci do dispeče. A vy jste do toho naset, kolego? Jo, jo. To je dobré? No. No, mělo by to být ready, já to vidím úplně ready. Je to ready, yes. Sheriff, a tradition of service. Jakou měla barvu? Oranžovou, že jo, ne zelenou. No, ta první byla zelená, ty jste se ani nevšiml, a ta druhá byla oranžová. Proč se mi to nadal kola ta rychlost? Červená, dobrá. Nevím. Oranžová, dobrá. Ten to velmi nechce. On bude ujíždět doma, ne? Jo, já nevím, co jsme zádám, asi byl. Aran 2, máme tu 1080, zelené supplementální chvíli, zajíždíme východně do uliček. Pokračujeme v uličkách 1050, co se taky pokračují. Aktuálně zatáčíme severně Palomino Avenue a východně pokračujeme San Andreas Avenue. Pokračujeme San Andreas Avenue východně v postelu 736, Low Power Street. Tak aspoň drifty dávaj. Aktuálně Alta Street jižně. Tak aspoň drifty, pojď. Aktuálně zatáčíme severně, dostali jsme šmyk, pokračujeme východně. Vůr, jak hlásí šmyky, čet? Jižně a bere to do uliček u Vespucci Boulevard. Aktuálně pokračuje stále v uličkách. Ramena, děláme roadblock, negativ. Aktuálně pokračujeme východně Strawberry Avenue, zatáčíme severně Adams Apple Boulevard, točíme se tady okolo jednoho bloku. 1052, super. To jsou nebylové. To jsem neviděl. Co ještě? Ty krávo, ši vole. Ty vole, vy jste mocný, někam. Tak vy jste silný, ty vole. A to by jednou máte, to jsou 80. To je blbý tohle, jako jo. To jsem neviděl, to jsou takový
ti ty lak je to tak, je to tak. Jste hledali, až se našli, fakt. Jo, no. Byl nejlepší kámoši, podle mě. Co dělá? Kupa, drifty ježí. Čet, tak to se nevěděl. Ty vole. Dobrá. Tady. A nám dva máme opět vizuál, aktuálně pokračujeme severně, tady. Low Power Street, zatáčíme severozápad, Integrity Way, aktuálně pokračujeme jihozápadně a zatáčíme východně San Andreas Avenue, pokračujeme k hlavním garážím, pozitivní, po levé straně máme hlavní garáže, aktuálně pokračujeme jižně Elgin Avenue, po levé straně máme Legion Square, vozidlo zpomaluje. Sekundičku mi dajte. Že přepnem songu. Pokračuje severně, přepíná songu, pokračujeme severně, Elgin Avenue. Tak ono určitě vnímá asi vášení, protože momentálně po levé straně vnímá hlavní garáže, momentálně nebo po Elgin Avenue, jihovýchodně, momentálně pokračujeme kolem návěstí, pokračujeme jižně, momentálně budeme mít co pro straně Vanillu, aktivní, momentálně nebo stále jižně, bez Robin Avenue, táčíme se západně. Momentálně po levé straně míme ammunition, osoba jede do uliček na ammunitionem. Ten reprogram si hlásený, jak to nejsem odpůtáme. V uličkách negativně vycházíme na Vespoče Boulevard, znovu do uliček, budeme vycházet na Don Power Street. Máram 2, pokračujeme aktuálně západně Vespoče Boulevard, zatáčíme jeho západ. Tak to hlášení, momentálně ve pohledu z týdne. To jsem se zahlásil zase. Stačí, nic se nemá přáje, kolego. Polové straně mě vidíme ammunition, momentálně se stáčíme. Ježiš, to už byla asi 18. červená, to už je jako, to už je nebezpečný. To už je hodně nebezpečný, to je extrémně 1066. Jako ohromná. Je to tak. Jsme jihovýchodně negativní, stáčíme se momentálně. Kdyby aspoň driftoval, on jezdí rovně, to je auto na drifty. Mě nebaví, je to nudný, no, ale to driftujeme my víc v tý korvatě, jako. Je to tak. Pokračujeme jihozápadně, momentálně zajíme do uliček. Nebojí se toho se Supra, my se toho nebojíme s korvetou. Je to tak, co máme dělat? Jako kdyby ta Supra měla vysoký podvozek, jakoby. Máme to stejně. Pokračujeme stále v moru východně. Chceme to skauta? Jak skauta, nebo? No toho, které je před náma, se chceme. Momentálně zajíme na severozápad, popravé straně míme autoškolu. Až mu začne ujíčet. Stále v moru západně. Dobře drifty, jo. Já jsem měl malé pendlo. Taky dáme taky, kolego. Jo, mohli by nám to trochu upravit, aby to trochu šmikovalo, víte. A chtěla by to nějaký driftkáry, jakoby, pro LSPD. Negativně stačíme se do uličky, na Power Street, ale se nacházíme pod mostem, na Power Street. Máš špatný oči, já se bojím, že ho pitnu, aniž bych chtěl, víte. Já mám hrozně špatně. Negativně stačíme se momentálně jižně, po Sandra Zemeniu. Laguje, ne? Nebo? Driftéži. Aktuálně jdeme se na městě negativní. Driftéži. Stáčíme se severně, po Vespoče Boulevard. Pokračujeme se severně. Bude jump? Vyšší poslal kostel 4-1. Jaký pole ty, kolego? Prostřední staveniště, Bolta Street. Momentálně se stáčíme východně. Driftéži, dělej driftu. Momentálně se stáčíme východně. Korveta nedriftuje. Čet, ta korveta vůbec nedriftuje. Ježně, sekundary momentálně se odpojíme, co se 80, co se budu nedostatku benzínu. Ten 4. Adam 2, přebíráme se tady hlášení, jsme aktuálně na náměstí, budeme projíždět okolo ammunitionu, projíždíme zde uličkama, aktuálně jdeme východně pro Stembury Avenue, jsme u Mission Row, jedeme jižně po Little Benchino Avenue, jedeme za Mission Row, jedeme směr Sarajebar, tak negativní, momentálně se stáčíme na most u MSek. Pokračujeme směr MSK, jedná se o zelenou... Supru, jedeme jižně, momentálně se motáme u Rupných vrtů. Aktuálně jsme na dálnici skrze město, jedeme severně, projíždíme okolo MSek, jedeme směr centrum. Já ty chat, teda teďka si nejsem jistý. Aktuálně zatáčíme a jedeme severně směr underground. Ale tohle by asi jako ta Supra, ta korveta jako nevydržela, ale tak co už, je to aspoň dálnička, je aspoň zranda. Aktuálně zajíždíme na most směrem Mission Row, budeme projíždět okolo Mission Row, směr hlavní náměstí. Jedeme západně, lehká... Jsme vizuál, budeme robit robot. Děláš ty k***a. Mám vizuál, aktuálně se motáme v okolí hlavného náměstí a pokračujeme po San Andreas Avenue, smr ve Spoči. Haló, slyšíme se. Supra se napájá na... Ale tak si normálně, čeho mi tam jezdí? Super, vystup z auta a táhni na chodník, dělej. A prečo? Dělej do p***, neumíš jezdit ve svým směru k***.
A vole. Já, ty jsi mi tam jel. Táhni ven, vole, dělej, říkám to naposled. Vystup z toho auta. Vystup z toho auta a běž na ten chodník. Je smer Konop. Kante 41, mám tu 1070, jedná se o suspekta z ramu po nás, momentálně běhá někde po náměstí. Aktuálně no. Je 10-0, někam zmizel. Zaspal, nebo? No, borec nás narámoval, to byl asi kumpán toho druhýho, měl jsem v ruce zbraň, ten prostě začal odjíždět. Já se budu muset rychle prospat, mám nějaký špatný čas, jsem se rychle prospat. Jo, prospěte se. Nevypadal ten suspekt? Jak vypadal? Nevím, prostě tenhle ten idiot, nevím, nás narahoval jen tak na random protisměru prostě. Aha, dobrá, aha. Tak ne, dobré. Ne, jo, to je ten. To je kolega. No, dobré. Můžu se zeptat, šefe, jdete se rovná odtahovku. Nemůžu teďka, zrovna tam má týpek auto, který ho vytáhne asi tak za 6 dní. Teďka momentálně musím jít na dispatch, takže se omlouvám. A to by bylo jenom fakt na minutku, jenom to rychle vytáhneme. No, normálně tam tady běžte, dva bloky. No, já vím, kde to je, tak napište normálně si na dispatch, šefe. Já teďka fakt musím jít, musím opravit auto a tak. Já jsem to právě zkoušel a nikdo nic právě hledám. Policie, kdo jsem rád, že jsem vás našel zrovna. No, vidíte, a já právě teďka momentálně musím jít opravit auto, takže se fakt omlouvám. Já se fakt omlouvám, ale nejde to tahle. Ramená rozpaný hlas, 10.30. Šefe, prosím! Šefe, tahle to fakt nejde. Ani na minutku. Ani na minutku, přesně tak. Já jsem právě za vašima kolegama, vole, UL Speedy. Tak musíte to, ale normálně jděte na tu otahovku a napište na dispatch. No já jsem to zkoušel právě. Normálně nikdo, tam. Nikdo nic. Kdo si počká, teda. Kdo si tam musíte ale počkat, říká. Když máme nějaký zásah, tam nemůžeme jet. A hlavně já tady stojím uprostřed cesty, že musíme jet. A normálně tam napište na 911. Tohle to dělají úplně já, všichni, no. Musíte prostě vydržet jenom. Takže a přijdete tam, když to napíšu. Jo. Na nějaké se to stará se 32, aktuálně potřebuje stát 10.32. Martinko, však jsem narovnanej, musím počkat na toho kolegu. Můžu s váma na patrolku, šerifa. Nemůžete, teďka tady čekám na kolegu a už je tady. Jaj. Nevíte, když jste vyhlásí nápor, to vlastní. To fakt netuším, sledujte stránky města a tam to bude. Jo? Ok. Tak jo, mějte se. Potřebujeme upravit auto a zajdu do lescajčka. To naháně. Může by sám. To je blbá náhoda tohle. Budem dělat řidič, jo. Ježiš, zdravíčku. Dobré. Jak se máme? To je blbá náhoda tohle, co? No nic, když tak jsme se nikdy neviděli, jo. Já jsem měl dojem, že bych takovouhle supru už někdy viděl, ale nevím, kde. To bude náhoda, podle mě. To asi neopravíme úplně tady. Tak jdem to opravit někam, já nevím. Akutnu 10.32, jdeme na respawn. Tak jedem. V to kódu 5 přišly dvě bílé vozidla, jeden Raptor, ano. Jedno SUVčko. Užijte? Jo, musíme. Měl no. 10.20. No nechal, protože já ještě není opraven. Dveře mi mít mělo, já jsem tak se to někdo půjčil a vrátil to zpát. Protože dveře to mělo normálně, jenom to mělo vymlácený nějaký okno. Popis vozů, které po vás střílely. Bílý Raptor, Steel Black Me a bílé SUVčko. Já třeba ale neslyšel, že bych chtěl někdo 10.32 nebo něco. Nějaký Raptor, že měli kód 5 nebo co. A že je tam začali střílet. To nějak nechápu, nebo nevím. Vůbec jsem neslyšel, že by někdo žádal na kód 5 někoho. Tak jo, tam na. Dobré, no a jako proč, jako, nebo co se stalo? No, normálně prostě toto vozidlo, kód 5, přišli jsem zrazu prostě Raptor, bělý SUVčko, vykropili nás prostě. Však vem to toho kolegu na ramenáho, nevidím. No nic, jdeme se zatím opravit auto, pojďte, tady jsme stejně zbyteční. Takže bílý auta, říkám. Raptor, bílé. Yes. Ale furt jsem se nedozvěděl, od nikdo mě zastavili asi to místní vozidlo, jestli jsem to správně pochopil. Ne, já tomu vůbec nerozumím. Nevím jako vůbec. Několikrát přijde, že ty informace, to je úlet, jakože člověk pak neví, co má dělat, kam má jet, proč tam má jet a tak dále. Jo, to je vždycky výbor, Adam 1, žádáme 10.32 a tím to skončí. Na bankomat, že a já vole, jako proč potřebuji 10.32, střílí se tam, nebo babička potřebuje pomoc přijít přes přechod, nebo nevím. Je to tak. Adam 2 není jako Adam 3, Adam 3 disponik 10.32. No, jak jsem měl ten kód 0, tak se to asi zrušilo, jakoby. Fakt? Aha. No a vy, když se na tom tak, jak na tom jste, tak vám se líbí, jako když má holka dlouhý vlasy, nebo? Jo, když má dlouhý vlasy, je to super. Nepřijde vám, že s tím kompenzujete to, že vy vlasy nemáte? Jako jo, a tak já jsem spíš jako na mezery, víte? Mezi zubama. Ne.
Ne, jako mezi stehnama, když mám mezeru. Když dá nohy k sobě, jo? Jako kotníky k sobě. Jo, takhle, jo, jasně. A mám mezeru. Že to prostě není spojený ty stehna. Mhm. Každému se líbí, že jo, něco jiný. Někdo má třeba, nevím, modrý oči, jakože. A mám třeba kamarádku, která má modrý oči, ale takový, no. jakože, ne jako modrý, jako má je modrý, že jo? Jako takový tmavý. A když vidíte takový ty žilky v těch očích, tak je má černý. A ono to, ježiš, to v těch očích, to kdybyste viděl. Adam 3, 10, 20, 13, 10, 13, bez vizuálu. Jaj? Hezkej.